Městská policie Hradec Králové pořádala na Stříbrném rybníku pro žáky z druhého stupně základní škol již jedenáctý ročník sportovního dne s městskou policií. Terénní běžecká soutěž je spojena s plněním úkolů na jednotlivých stanovištích. Kde děti plní úkoly a nejedná se jenom o rychlost, ale právě o přesnost a spolupráci na těchto stanovištích. Akce se zúčastnilo ve dvou věkových kategoriích 63 tříčlených družstev z deseti hradeckých základních škol. Strážníci a spolupořadatelé se podílí i na doprovodném programu, aby čekající závodníci i ti, co už doběhli, trátě, měli i připraven program. Střední školy připravili doprovodný program, kde se studenti mohou seznámit s obsahem studia na těchto středních školách. Máme tady hasiče, záchranáře, i policie České republiky. Pro děti je připravena Arsoftová střelnice, i laserová střelnice. Pohár ředitele městské policie si letos odnesla. V v kategorii 6. a 7. ročníků základní škola Habrmanova a v kategorii 8. až 9. ročníků základní škola Svobodné dvory.